Čaute lidi, tady Jakub Destro a vítám vás u nového videa, ve kterém dneska budeme otevírat tento Venusaur EX Box. Dříve jsme otevírali Dragonite EX Box a Zapdos Pack a dneska už tady je třetí otevírání Venusaur EX. Dostal jsem to nedávno k narozeninám od přítelkyně, byl to mazec, takže se na to hrozně moc těším. Navíc je to Red and Blue Collection a je to k 20. výročí celkově k Pokémonu. Tady můžete vidět toho Pikachu, jak tam má ty tváře udělané z 20. A i tady dokonce z druhé strany udělaná 20. A já to teda pootevřu a koukneme se na to, co tam je. Hrozně se těším, tak jdeme na to. Mazec, tyjo. Já už jsem to teda pootevřel, už to tady máme jen v plastovém obalu a určitě jsem se snažil aj nepoškodit i ten obal, protože to si chci taky samozřejmě schovat. Jsou tam teda 4 generation specky a potom samozřejmě Venusaur EX jak v malé verzi, tak ve velké verzi full artový. Hnedka si je za chvilku ukážeme. Tak pojď, já teda otevřu. Tady je teda ta Venusaur EX karta, můžeme vidět toho Venusaura ve full artu. Oh, to je úplně krásná, koukejte na ní. A to samozřejmě tady máme ještě ve velkým, takže na tu se podíváme hnedka taky. Tu vám už ukážu tady, taková obrovská, je to velký jak hlava, takovou už mám i toho Dragonite EX. Pokud jste neviděli, tak se potom určitě povídejte, podívejte. Taky nádherná, tu si někde vystavím vedle toho. A to hlavní, co dneska budeme otevírat, tak jsou tady samozřejmě 4 packy Generations, jeden s Charizardem, druhý s Venusaurem, další s Pikachuem a poslední s Blastoisem, nebo Blastoisem, jak chcete. Tak jo, já teda pootevřu a jdeme na to, těším se hrozně moc. Měli by tam být většinou Pokémoni z první generace, občas nějaká z druhé, občas samozřejmě z nějaké jiné, ale jak jsem se díval na YouTube, tak by tam měly být více tyhle. A ty jak začneme? Venusaura bych asi nechal nakonec. Předposledně dáme Charizarda, první bude Pikachu a to bude druhý, ať to máme takhle postupně. Tak jo, začneme teda tím Pikachuem. Tak, pojď. Kouknem na to. Tak, 3 karty prohodíme za 3, tady se to prej dělá trošku jinak v těch Generations. A jdeme teda se na to podívat. Prvního tady teda máme Diglett'a. Další je tady Energy Grass Type. Shellder. Caterpie. Fletchling. Tady můžeme vidět, že máme i z jiných generací, to už je myslím dokonce 6. Jsem si jistý. Clamont. Trainer. Další trainer Pokémon Center Lady. Jinx. Hele, koukejte. Reverse Holo, ale asi necelá. Za ní je Machamp dokonce, když se podíváte. Tahle je dokonce rare. Jirachi. Wow, ta je taky hustá. A poslední karta v peku. Tauros. 110 AP. Je v tom krásným artu dřívějším, který byl prostě úplně na začátku, kdy ty karty byly. Je to v některých obrázkách takhle převedený. Hustě, hustě. To je teda taky rare. Krásný Tauros. Takovou nemám ještě určitě. Tohle Tauros ještě určitě nemám. Tak jo, jdeme na dalšího. Teďka bude Blastoise. Koukneme na to. Tak, se 3 přehodíme, to se dělá kvůli tomu, aby ty lepší a ty rare byly na konci. A jdeme teda na to. Mňau je první. Slowpoke, koukejte na něj. Tangela. Rhyhorn, toho mám hrozně rád, tady tenhle art už mám z dřívějších otvírání. Shroomish. Trainer Imakuni, tenhle je dost vtipnej, některé ty karty jsou dost zajímavý. Dále tady máme Mine Tenants, OK, já jsem to přečetl dobře. Trainer Ponyta. Hustě, hustě. Oh
Mega Gardevoir EX. Wow, koukejte na to, full art. Mazec. Nice. Hustý, hustý. Máme tady první, teda doufám, že bude jich víc, nejenom jedna EX-ku, dokonce i Mega Gardevoir. Nářez. Hustě, hustě. A poslední karta, ještě je tam jedna Blastoise EX! Tak to není možný, v jednom balíčku dvě EX-ka. Hustě, koukejte na něj, tak za tohle jsem mega rád. Jak nás vystrkuje tu pracku. Hustě. 180 HP, Hyper Whirlpool a Hydro Press. Wow. Tak z toho mám fakt radost. Samozřejmě rare. Oh, možná i ultra rare, ne, jenom rare. Mazec, hustě, hustě. Tak druhý balíček dost zazářil. Uvidíme, jak to bude pokračovat. Jdeme teda na Charizarda. Tak to bylo hustý, to bylo hustý. A dokonce vlastně, jo, on byl v tom Blastoise packu. Mazec. Tak jo, jdeme na třetí balíček. Tak. Máme tady Slowpoke'a zase v tom jednoduchém obrázku. Po druhé, toho už jsme měli. Dále je tady Machop. Paras. Jak tam kouká chlapec malej. Dále je tady Energy a Fire-type. Zase Fletchlinga tady máme. Clemont, ten už tady byl taky, trainer Clemont. Dále tady je trainer Team Flare Grant. Paras, Hollow. Nebo jestli je to Reverse Hollow. Není celá. Koukejte na to! Mazec Charizard v holou efektu. Oh, tahle je podle mě hodně vzácná, ne? Není? Tak není. Tak není, je to normální common, ale je krásná, za to jsem hrozně rád. Mazec, koukejte na to. A zase to bylo navíc v peku toho Charizarda, na to máme celkem štěstí, protože to není přímo takhle jako daný. Hustě, Charizard. A ještě je tam teda jedna karta, ještě je tam jedna karta, tak doufám, že tam bude ještě třeba něco lepšího. Tyjo, Charizard. A pojďme na to, co tam je. Oh! Ty vole! Charizard EX! Tak to jo! Koukejte na to. To není možný, to není možný! Charizard EX 180 HP, Flame Cloak a Burning Breath. Hustý. Tak tohle je nářez, lidi. Toto je mazec. Úplně nádherná karta. Jak na nás ten fire háže. Teda spíš plive. Hustě. Wow. Tak to vyšlo. Já jsem řekl, že tam máme Charizarda a hnedka za ním Charizard EX. No tak to jo. Ještě tady máme poslední balíček, teda s tím Venusaurem. Tak jdeme na to. Tak to jo, toto se povedlo. Tak. Tak pojďme na to, poslední balíček. Začínáme Tangelou. Paras. Rhyhorn, Clefairy, zase Fletchling, to už je po třetí, tenhle tady asi boduje úplně ze všech nejvíc, i po druhé tam byl ten Rhyhorn, Clefable, no a tady evoluci Clefairy, kterou jsme měli před chvilkou, Golbat, a pak je tady Dodrio, wow, hezky. A co je tam dál?
Iveltal. A je tam Hollow, koukejte, hustě. 130 HP, Dark Type, to je snad sedmá generace, ne, to bude šestá. Oblivion Wing a Darkness Blade a poslední karta vůbec. Gyarados, nice, tak to jsem taky rád, hustě. Koukejte na něj, ty bláho. Krásný artwork má. 130 HP, Berserk Splash a Aqua Tail. Hustě, je samozřejmě rare. Krása. Ty jo. Hustý. Jsem z toho úplně mega nadšenej. Tady teda ještě máme, co jsme otevřeli. Tady je samozřejmě ta mega karta Venusaur EX. Pak tady máme toho Taurose z Jinx. Teď se mi to trošku leskne. A Dodrio. A potom je tady samozřejmě ten Charizard, který jsme otevřeli jako prvního. Iveltal a Gyarados. A poté tady máme teda ty EXky. Samozřejmě první. Mega EX, si to vezmu do ruky spíš, Mega EX, Gardevoir, hustě, navíc jsou tam takhle hezky přes celý ten art hozený. A potom tady je teda Blastoise, EX karta, úplně nádhera. Potom Charizarda tady máme. A poslední toho Venusaura ještě, který tady byl, už přímo v tom balíčku. Když to tak vezmete, tak vlastně jsme měli všechny tři, úplně všechny tři, kteří byli na těch balíčkách, krom teda toho Pikachu a samozřejmě ten Venusaur EX byl přímo v tom balíčku ukázaný a ten Charizard s tím Blastoisem ho doplnili, takže úplnej mazec. Tyjo, tři EXky ve čtyřech balíčkách, dokonce v tom jednom balíčku ten Charizard s EXkou a ještě v tom druhým dvě EXky po sobě, což byl mazec. A já si myslím, že nejlepší opening, co jsem kdy dělal, úplně mazec. Mazec, jsem nadšenej hrozně moc, doufám, že vy taky, že se vám tohle video líbilo. Jestli ano, tak tam určitě hoďte like, budu strašně moc rád. A pokud byste se chtěli podívat na další otvírání, který jsem dělal, tak určitě bude na konci videa, kde byl Zapdos Pack a Dragonite EX. A toto otvírání teda bylo úplně nejlepší. Takový nádherný karty, fakt jsem z toho nadšený a mám z toho velkou radost. Nicméně to by teda pro dnešní video bylo všechno, já doufám, že se vám video líbilo, jestli ano, tak tam už ještě jednou hoďte ten like. Pokud jste na kanále nový a třeba jste přišli až teďka na tohle otvírání a chtěli byste se koukat i na další videa, které natáčím, tak tam hoďte určitě odběr, budu strašně moc rád. A uvidíme se teda u nějakého dalšího videa, díky moc, že jste se koukali, byl to nářez, jsem strašně nadšený a mějte se, čau.